Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma fingerprinting a další pokročilé metody sledování webových prohlížečů. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím Václava tebe a zdravím i vás, naši posluchači. Dobrý den. Pavle, tak jaké jsou aktuální novinky z oblasti kybernetické bezpečnosti? Tak, co se týče novinek, tak bych tady měl jednu, která se týká malveru a toho, jak se malver schovává. Určitě jste možná někdy slyšeli něco o tom, že existuje Windows subsystem for Linux, to znamená, že vlastně máte Linux schovaný ve Windowsech, je to něco jako, řekněme, virtualizace, běží to prostě na pozadí. Ono už vlastně virtualizace moc není, ale prostě jako běží to tam a můžete využívat nějaké Linuxové příkazy nebo pouštět Linuxové programy přímo ve Windows. A týhle z tý funkcionality začal využívat poslední novou malware, který se snaží schovávat právě pomocí toho Windows Subsystem for Linux před detekcí antivirových programů. Takže je to vlastně taková novinka, ten malware se našel jako super cestičku, jak se pokusit schovat a zase ty obránce, ty blue teamy, ty antiviry a další programy a lidi, kteří s tím zabývají, budou mít o něco víc práce, na co si dávat pozor. Další věc, která je oproti tomu pozitivnější, tak pokud jste náhodou byli zašifrovaný ransomwarem od skupiny Revil, tak se teďka dostali na veřejnost dešifrovací klíče pro některý typy ransomwareů. Konkrétně jde rozšifrovat většina zašifrovaných souborů, které byly zašifrovány do 13.7.2021. Má to na stránkách firma Bitdefender a pokud chcete přímo link, tak to najdete určitě u nás v našem e-learningu. No a další věc, která je poměrně pozitivní a má to docela i dobrý výhled do budoucnosti, tak je to, že Microsoft nabízí svoje bezheslové neboli passwordless přihlašování do Microsoftích účtů už teďka všem. Předtím se to týkalo hlavně jako firmních uživatelů nebo lidí, co měli jenom 365, teďka se tím můžete hlásit komplet do Microsoft accountu i třeba do Windows a tak dále. A spočívá to v tom, že už nebudete používat své heslo, které může být zranitelné, odchytatelné, slabé a tak dále, ale budete využívat dvoufaktorové ověření. To znamená, že při přihlášení do té služby zadáte pouze uživatelské jméno a na mobilu vám následně na notifikace, kterou potvrdíte a tím dojde k tomu přihlášení. Microsoft věří, že je v tom budoucnost, tak uvidíme, jestli se mu tato predikce vyplní. Pavel, to zní úplně úžasně. Musím proto něco udělat, třeba si nějak aktualizovat ten autentikátor, nebo to nějakým způsobem jakoby k těm uživatelům automaticky? Tak pokud už používáte ten Microsoft Authenticator, tak ho aktualizovat nemusíte, akorát je teda potřeba se tuhle věc zapnout. Dohledal jsem na stránce lupa.cz, je o tom článek, od Daniela dočekala a je tam právě napsaný takový krátký návod, že vlastně když půjdete jenom jako do svého Microsoft accountu na account.microsoft.com a přijdete tam do zabezpečení, tak v rozšířených možnostech jde tato možnost zapnout. Detaily opět najdete u nás v e-learningu. No já si ten článek určitě přečtu, ale už teďka by mě zajímalo. To znamená, že ty hesla úplně zmizí, anebo tam to heslo pořád zůstává jako nějaká jako záložní varianta, když bys třeba neměl ten mobil u sebe? Tak obvykle tam to heslo zůstává jako záložní varianta, vy ho na první dobu nepoužíváte, takže ano, vy tam nějaké heslo budete mít v první fázi. Jo, samozřejmě může se stát, že ztratíte mobil, prostě něco takového nebudu k nějakému zneplatnění těch klíčů. Takže to heslo tam někde na pozadí je, jo, akorát ho nepoužíváte denně. Tahle stavec se pak dá přinést i do firm, stejně tak se to představte v práci, pokud budete jako admin a nasadíte lidem tohle bezheslový přihlašování, což Microsoft se snaží tlačit, tak je to super, ty uživatelé se nebudou muset strát o heslávi, nebudete muset čekanovat tím, že mi každý tři měsíce měníte. Nicméně, pokud se něco stane, tak to heslo tam někde v ADčku uložený máte, takže na stejném principu bude nejspíš fungovat i tohle. No a pojďme už k našemu hlavnímu tématu, které tak trochu navazuje na předchozí díl. My jsme se minule bavili o trekrech, o sledování uživatelů v e-mailu a... U tohoto tématu mě napadlo, že vlastně všichni řeší teďka sledování i v internetových prohlížečích na webových stránkách a že se většinou soustředíme na sledování IP adresy a na nějaké třeba cookies a řešíme to, jestli teda musí být cookies povolené nebo zakázané, ale tímhle to nekončí. Jsou další daleko pokročilejší metody a jednou z takových pokročilejších metod, jak vás vysledovat, je Fingerprinting. Tak prosím tě, co to ten fingerprinting vlastně je? fingerprinting je pokročilá metoda sledování těch uživatelů. Já bych se možná podíval trošku do té historie, kdy se začal ty cookies, tak vlastně pomocí cookies se určitě ty uživatelé sledovat dají, že to funguje Takže, když jdete na nějakou stránku, tak se tam naštete jako nějaké informace, uložíte se tam, třeba se přihlásíte nebo něco podobného, a k vám do počítače se uloží cookies, která vás pak umí jednoznačně identifikovat. Takže když se na ten web dostanete po tak on už ví, že tam jdete vy, ví, že jste třeba přihlášený, automaticky vás jako přiloguje nebo nemusíte se logovat znova. Jo, takže asi pomocí těch kukin se to dřív dělalo. Ještě starší než kukiny, tak byl takzvaný user agent. User agent je vlastně věcička, díky který se identifikuje ten prohlížeč, on tam teda pošle jako info o tom, ahoj, já jsem prohlížeč třeba opera s tímhle s jádrem a podle toho se mu tam vykreslí prostě nějaký prvky. Nicméně ten user agent se začal potom jakoby schválně fejkovat a proto to jste si možná někdy všimli, když si přihlašujete někam jako na stránku a chcete se třeba podívat, jaký máte jádro prohlížeče, tak vám to napíše, že máte Gecko, Mozilla, Firefox, ale zároveň máte i Safari a zároveň jste Chrome, jo. A to vlastně se stalo díky tomu, že někdo napsal třeba stránku, chtěla by vypadala hezky v Safari ale vy byste ji pak třeba ve Firefoxu načíst jako nemohli, jo? bylo by to řekněme diskriminační. No a tak tyhle ty prohlížeče začaly jako fejkovat tu svoji identitu, začaly říkat ahoj, já jsem tohle jádro, já jsem tohle, aby se jim zobrazoval co nejvíc webových stránek. Takže ten user agent byl vlastně zneužitý pak tady k tomu a dneska už to nemá moc úplně smysl. Jo? Takže dřív řekněme úplně, se ráno to probíhalo pomocí toho user agentu, kde se k tomu pak přidávaly nějaké další informace, pak tam přišly ty kukeny, který se to jako ukládají, identifikují vás, to používá třeba Facebook, Google a tak dále. A tím se pak sleduje, na který chodíte stránky, co tam děláte. No a nejpokročilejší věc je právě ten fingerprinting, o kterém se, o kterém se začal. A ten fingerprinting, ten vlastně dělá to, že schromažďuje co nejvíc informací o tom vašem prohlížeči, systému, počítači nebo o vás. Já bych jenom ještě k tomu chtěl doplnit, že často dostávám dotaz, jak je možné, že se mi třeba zobrazuje pořád kontextová reklama, i když jsem na těch webech, kde prostě chodím na návštěvu pravidelně, tak jsem třeba vypnul cookies nebo mám je vymazaný nebo zakázaný. Takže ten fingerprinting je něco daleko pokročilejšího, co funguje jako nezávisle na všech těchto technologiích, jestli to chápu správně. Jo, jo, přesně tak, chápu to správně. I pokud by si prostě nepoužíval cookies a ty cookies si po každý vymazával, nebo jsem nějaký browser, který tě maže, tak pomocí toho fingerprintingu jsou schopný tě firmy typu Google prostě a podobný, podobný jako sajty jsou schopný tě sledovat. Ten fingerprinting totiž funguje tak, že on se samozřejmě zjistí všechny takové ty věci, jako měl v tom user agentu, to znamená, že on se zjistí verzi vašeho prohlížeče, typ operačního systému, který používáte, jaký máte aktivní pluginy v tom prohlížeči, jaký používáte časový pásmo, jakou máte třeba znakovou sadu klávesnice, jaký máte rozlišení obrazovky, dokáže třeba použít vaši grafickou kartu na dálku k nějakému jednoduchému výpočtu a podle toho, jakou máte kartu a jak a jak co vypočítá, tak se vlastně mu shromáží strašný kvanta anonimních informací. A se zase vlastně spočívá v tom, že jak on má velké množství anonimních informací, tak se vy vlastně stáváte unikátním, jo. Na to jsou pak vlastně nějaké služby, třeba jako je právě Panoptiklik nebo další, o kterých se pak jako něco málo řeknem tak ten třeba na ten Panopticlik zjistil, že vlastně jenom jeden zhruba ze čtvrt milionu uživatelů je, jako bude mít podobný otisk jako vy, nebo bude mít stejný otisk jako vy, takže vlastně jako vy jste jako unikátní opravdu jako hodně, jo? máte šance jako jednaků, více než čtvrt milionu, že najdete stejného jedince. To je jako docela, docela dost unikátní. Takže byť se to všechno skládá z anonymních dat, tak vás ty zase anonymní data poměrně jednoznačně identifikují. A jsou tady pak samozřejmě jako pokročilejší metody toho fingerprintingu než se teda dostaneme k tomu, jak se to zjistit a jak se tomu bránit, tak uh, asi chápu, že ty firmy to uh, vymyslely proto, aby mohli kvůli reklamě jednoznačně jako cílit tu reklamu, aby mohli identifikovat uživatele, ale ty si mi říká, že existují i nějaké takové jako pozitivní nebo legitimní případy, kdy ten fingerprinting je vhodné využít a kdy ho třeba uh, využíváme jako prospěchu toho uživatele. Tak můžeš o tom prosím trošku něco říct? Jasně, ono, ono, to tak často bývá, třeba i u těch reklamních trackerů, že to tak fungovalo podobně v těch e-mailech, tak i tady, tady je to asi stejný. Ten účel na začátku byl asi jako legitimní a bylo to myšlení dobře, nicméně se to začalo zneužívat. A zrovna třeba ten fingerprinting, jak se o něm teďka bavíme, tak na to jsem nějak někdo ptal, ono to není nelegální. Jo? tak jsem nás na to ptali vlastně pak posluchači kolem těch e-mailových trackerů, jako a to je vůbec jako legální. Ano je, to, že to není úplně etický, neznamená, že to vlastně je nelegální. Byť je to takový trošku na hraně. No, ty legitimní využití toho fingerprintingu se najdou třeba v internetovém bankovnictví. Jo. Představ si, že by se někdo snažil probourat od internet bankingu, nebo někdo by zkoušel prostě nějakým způsobem se tam přihlašovat. Tak ta banka má nastavený nějaký mechanizmy, kde právě tyhle ty věci, věci ona sleduje. A teďka vidí, že se jako pokouší někdo přihlásit z různých zemí světa. To sleduje třeba podle IP adresy, jo? což vlastně také je jako jeden z otisků, kterým tě můžou identifikovat, že vidí, že je z České republiky, nebo že třeba z Ruska nebo z Číny a vidí, z jakého, když prolíží, z jakého systému. A pokud třeba v tom případě ta banka prostě jako detekuje, že normálně se přihlašuje z České republiky s českou znakovou sadou a přihlašuje se v nějakém okně od 8 do 19 hodin, tak najednou ta banka třeba zjistí, že teď se přihlašoval uživatel prostě z Linuxového operačního systému s ruskou jazykovou sadou prostě a ve tři ráno. Jo. O dvě minuty později, co zkoušel uživatel s tím uživatelským jménem, heslem to zkoušel z Číny, zkoušel to s čínskou znakovou sadou a zkoušel to z nějakého třeba Chromebooku, jo. A tak oni samozřejmě řeknou, ale tak to je nějaký divný chování, to není normální, aby ten uživatel takhle rychle jako skákal. A vlastně na základě těch dat, který tím fingerprintingem získají, jsou schopni odhalit, že se jedná o podvod. Jo. Že třeba nemáš VPN, ale že to fakt jako vypadá, že jsou jako různí uživatelé s různým nastavením a že asi se ti tam snaží někdo vlámat a pak tě teda jako radši zablokují to přihlášení nějakým způsobem tě kontaktu a můžete to řešit. Takže to je určitě jedna jako z legitimních věcí, která se využívá nejen v bankách, ale v jiných systémech. Hmm. Ale asi častější je takové to méně příjemné nebo méně legitimní použití. K čemu se to nejčastěji teda využívá dneska? No hlavně, hlavně právě pro, tu, pro ty reklamní účely a pro to sledování uživatelů. Jo. My jsme třeba teďka zmínili tu IP adresu, to je asi jasná. Protože, To, že, máte IP adresu a někam prostě přijdete, tak vyjdete z nějaký IP adresy, nevím, jste v práci, tak máte IP adresu toho routeru, prostě, který máte v práci, nebo toho jako tý gateway, ze který vlastně jdete do internetu, doma zase máte nějakou svoji prostě většinou dynamickou a tak dál. Takže ten na jeho stránky chodíte, ví, kdo tam přišel zhruba minimálně, třeba pokud se třeba firma, tak ví, že jdete jako ze stránek vaší firmy, protože ta vaše IP adresa prostě je svá má nějak zpřáhnutá, prostě pokud je veřejná a tak dále. Takže IP adresa je poměrně jako jasná, to je celkem jasný identifikátor, když ji máte veřejnou, když neveřejnou, tak se k tomu zase může dostat třeba ten poskytovatel připojení prostě a tak dále. No, nicméně se vyvinuly další pokročilejší metody, aby vás to dokázalo detekovat ještě lépe, takže jak jsme zmiňovali třeba ty ne, toho user agenta a další věci, tak aby to bylo ještě přesnější, tak s příchodem HTML5 se objevila metoda, která se říká Canvas Fingerprinting. A ten Canvas Fingerprinting je hodně zajímavý a je hodně unikátní. Funguje totiž tak, že ty moderní prohlížeče mají takzvaný Canvas API a dokážou takový malý jako rozhraní, který vlastně dokáže vykreslit ve vašem prohlížeči včetně nějakou stránku, tak se na pozadí vlastně vykreslí nějaký neviditelný obrázek. Běží to jako v řádech milisekund, to prostě nevíte. Je tam nějaký skript, který prostě zavolá tuhle funkci a on si vykreslí nějaký obrázek. Oni se tam použijou různý písma, různý barvy těch písem. Prostě, jo. Je to, je to strašně moc náhodných věcí, které každý ten prolížeč má dost unikátní a to vás vlastně pak identifikuje funguje to tak, že on použije tyhle různé věci, tak ten skript potom zavolá nějakou metodu, kde on vezme ty data z toho obrázku, který vykreslil, přeloží si to na data URL a získá tak vlastně nějaké informace o binárních pixelech, které jsou zakódované v Base64, což je takový jako jednoduchý rekodovací algoritmus. A z těch on si pak udělá hash, takzvaný otisk. A vlastně tímhle s otiskem toho v obrázku, který měl ty unikátní data, si vás jednoznačně identifikuje mezi jako stovka jiných uživatelů. Takže i kdyby prostě z, vaší IP adresy třeba ze školy teďka přišlo prostě 300 dětí z Firefoxového prohlížeče na nějaký webové stránky, tak on pomocí téhle metody dokáže v každém prohlížeči si vykreslit trošku jiný obrázek a proto bude mít trošku jiný hash a proto každého toho jednotlivého uživatele dokáže zvlášť identifikovat, i když by měli ty schodní znaky. Mm -hmm. No, Pavle, napadá mě, jde se proti těmhle pokročilým metodám vůbec nějak bránit? Asi těžko si můžu v internetovém prohlížeči vypnout třeba podporu HTML5. No, jsou vůbec nějaké takové efektivní metody, jak se tomuhle bránit? Nebo to zkrátka musíme přijmout, že to tak je a chovat se o to obezřetněji na tom internetu? No, těžko říct. Takhle, dá se tomu nějakým způsobem bránit, pokud používat, zrovna tomu Canvas Fingerprintingu úplně ne, ale vaším cílem pak samozřejmě je omezit všechny ty dodatečné informace, které o vás on získá. Jo. Takže je dobrý určitě používat takový ty poližiče typu Brave nebo něco podobného, který vlastně dokážou uh, anonymizovat co nejvíc ostatních dat a potom ten poližiš třeba jako ví, má váš nějaký jakoby ten canvas fingerprinting, že ví, že tohleto někdo jako je a nemá o vás další data, třeba už neví, že jste přihláší nějakým Google účtem, nemá přístup k vašim cookies na té stránce a další věci, takže on už vás pak nedokáže spojit s konkrétním člověkem. Takže on jako ví, že jste jako nějaký user, už vás nepropojí s někým jiným. Mimochodem jsou jako pak i další pokročilejší věci, kam už se zabíhat úplně nechci, ale oni vás pak dokážou třeba spojit i s tím, že vydete z mobilního telefonu, který má určitý procento baterky, jdete na nějakou stránku, pak zaplete třeba nějaký anonymní režim, jete na tu stránku znova, ale on pozná, že máte stejné rozlišení s uh, podobnou IP adresu, uh, že používáte stejný prohlížeč a máte stejný procento baterky na základě toho pozná, že jste jenom jako nafejkovali jeden titul, ale jste ten samý uživatel. Jo. Takže jako tyhle z těch věcí, které dokážou jako sledovat, je tam opravdu víc a vlastně jediný, co vám zbývá, tak je házet těm vlastně metodám by klacky pod nohy a dát jim co nejméně informací o sobě, abyste pak právě nemohli být tolik sledovaní. Takže, jak už si to říkal mnohokrát, asi taková jakoby, uživatelsky schůdná cesta je mít nějaký takovýhle prohlížeč typu Brave a s ním chodit třeba do bankovnictví nebo na nějaké takovéhle jako citlivější stránky. Můžu si to já jako uživatel nějak jednoduše ověřit, jestli teda jsem proti tomu fingerprintingu nějak chráněný nebo co všechno na mě ten můj vlastně prohlížeč prozradí, abych se třeba mohl otestovat funkčnost těch prohlížečů? Určitě. Je určitě dobrý se to ukázat v reálu. My vám to takhle po audiu ukázat úplně nemůžeme. Nicméně u nás v e-learningu, který najdete na projekci.cz zetlomenou bezpečnost, tak když se tam přihlásíte, tak tam budete mít všechny tyhle ty věci, o kterých mluvíme, sepsaný a budou tam i odkazy. A jeden z těch odkazů vede na službu, která se jmenuje miunic.com a na této stránce potom si můžete pustit takoby analýzu, která zjistí, jak moc jste unikátní mezi ostatními uživatelema. Udělá to přesně to, co jsme se bavili o To váš prohlíže, čeky máte pluginy, jakou jazykovou sadu a všechno to tam vidíte krásně přehledně napsané. Další zajímavá aktivita je coverutracks.eff.org, kde zase jakoby vidíte, jaký všechny stopy na, tam můžete zanechat a jak, jak jste unikátní taky, je to něco podobného. A poslední, který je i graficky hezký, kde to třeba vidíte, jak to počítá tu vaši grafickou kartu, tak se jmenuje Unique Machine. Jo? Takže tadyhle na těch stránkách, který pak najdete u nás, anebo i v popisu pod YouTubeovým videem, jsme na YouTube, jak vás v zmiňoval, tak ten popis, tyhle ty linky aspoň hodíme i pod YouTube video, abyste se na ty stránky mohli podívat, tak tam se můžete podívat, jak moc jste unikátní z pohledu těch trkovacích služeb. No napadá mě, že tohle je i vynikající pomůcka do výuky. Když chcete těm dětem nějak reálně ukázat, co všechno o nich dneska tyhle internetové stránky, které běžně navštěvují, dokáží zjistit. Takže když to pak jako vidíte v reálu v nějakém online nástroji, tak možná třeba to může i přispět k tomu, že se potom ti uživatelé začnou chovat více zodpovědně. To je Václav skvělá myšlenka. Oni vlastně jako by děti, často hlavně třeba ty jako by mladší ročníky nebo je třeba ta základní škola, mají prostě pocit, že na tom internetu jsou anonymní. Jo? To je prostě jako úplně špatně. Na internetu anonymní nikdo není. Tam je potřeba jim vysvětlit, že vlastně všechno, každý ten krok je nějakým způsobem logovaný, monitorovatelný, dohledatelný. A tohle je vlastně jako skvělá, protože to ukáže, tohle tady to vidí ve adresu, dokáže vám to vlastně ukázat, kdo by tak nějak jste a pak třeba ten admin může i dohledat, kdo byl na jakém počítači v kolik hodin a dostanou se k vám, takže něco jako internetová anonimita vlastně úplně neexistuje, to je takový mýtus prostě 10-15 let zpátky, který se jako tvořil a který už je snad jako zbořený. Ale máš pravdu, tohle to funguje velmi hezky a možná to dětem ukažte, je to určitě fajn to vidět takhle naživo. A k tomu mě tedy ještě napadlo, že když už to těm dětem budeme ukazovat, tak možná není špatné si to zkusit v klasickém prohlížeči a potom ten prohlížeč přepnout do anonymního režimu a zkusit teda, jako, jak moc se to liší, protože pak zjistíme, že třeba ten anonymní režim je to trošku možná už v dnešní době zavádějící označení, jo, že zase tak anonymní vlastně v tom anonymním režimu nejsme. Jo, je, je, to pravda, a tady bych možná jenom doplnil, pokud to je to takový častý dotaz, jo, když jsme jako na to lidi takto na kurzech ptají, jako ten anonimní režim je fakt anonymní. Není Google za to, to dokonce dostal obrovskou pokutu, protože sledoval uživatelé v anonymním režimu, což už by mělo být jako opraveno. Nicméně anonymní režim jenom neukládá cookies, a jakoby jste v tu chvíli, že na nějakou stránku pro tu stránku jako nový návštěvník, jo? ale to je asi tak jako všechno. To znamená, že zprávce sítě, pokud budete na nějaký, řekněme, závadný stránky, tak kdokoliv do tu sítě monitoruje nějaký zprávce, antever nebo nějaký nástroj, to je úplně jedno, tak jako vidí, kam chodíte a vidí, jakoby, co tam tak nějak děláte. Jo? Takže minimálně teda vidí, kam chodíte, jaký stránky navštěvujete. Takže určitě to není jako anonymní, prostě jako třeba v práci. Jo? Takže pokud si budete hledat novou práci, budete chtít jít na jobs.cz, tak jako váš admin to uvidí. Jo? Takže to je jako věc, pokud to monitoruje samozřejmě. Takže tohle se je věc, kterou bych určitě zmínil. Anonymní režim je fakt jako jenom o to, podívám se na stránku, kde nejsou uložený jakoby žádný moje cookies a pro tu stránku se tvářím jako nový návštěvník. Jo? Ale jinak to s anonymitou moc společného úplně nemá. No a když už si tady načal ten Google, tak já si vzpomínám, že před časem jsme se v podcastu bavili o tom, že Google vymýšlí takovou svoji novou technologii vlastně pro identifikaci těch uživatelů, která je trošku víc jakoby anonymní. A to jsou ty kohorty. Ale nějak to umlklo s těmi kohortami. Nemáš o tom nějaké další informace? Jo, jo, to byl ten Google Flock no, umlklo to. On to Google nasadil k sobě do Chromu, ale vlastně jako spousta jiných prohlížečů i založených jako na svobodném Chromiu, právě typu Brave a byl tam i prohlížeč třeba jako od DuckDuckGo, byl tam Vivaldi, byl tam Firefox a další, tak ty vlastně jako řekli, že to používat nebudou, protože byť se Google tvářil, že to bude anonimní, tak to mělo jako asi, jestli se se nepletu, 95% šanci na to, že vás to jako přesně dotrekuje, což je docela jako málo anonymní, <laughs> 90% šance na identifikaci uživatele moc anonymní jako nezní. Jo. Takže potom se tak nějak jako trošku slehla zem a co jsem jako koukal, tak snad Google to jako přehodnocuje a tuhle aktivitu by měla jako předělat a měl by přijít s něčem novým. Takže jako je pravda, že teď o tom slyšet není, v Google Chromu to zatím jako běží, současně i jako skupinama, ale, ale jako nemyslím si, že by to mělo velkou budoucnost, aspoň ne v té formě, v jaký to bylo odprezentované. A slovíčkem týdne je něco, co teda souvisí s tím trackováním a s HTML5 a to je právě už zmiňovaný Canvas. Správně by se teda mělo číst Canvas, ale my tady používáme takovou tu čengliš, aby to bylo pro Čechy dobře srozumitelné v podcastu. Takže Canvas nebo Canvas, co to, co to vlastně je a kde se s tímhletím pojmem můžeme setkat? Za mě určitě Canvas, angličtináře, prosím promenou. Je to označení pro plátno, obvykle jako klasické mladížské plátno, takže když si, když si do Google nebo někam hodíte právě kanvas, tak vám tam vyběhnou prostě obrázky, plátna a tak dál. Nicméně toto slovo se používá i v digitálním světě a můžete se s ním setkat jednak v grafických programech typu GIMP, Photoshop a tak dále, když se pak hrajete s různýma vrstvama, tak tam vždycky jako nějakou, nějaký plátno jako chtějí, aby se na ně dalo něco dělat. A využívá se právě i ta funkce, která je v tom hotelu 5, a to je právě ten canvas fingerprinting, kde se vlastně vezme nějaký plátno a na něj se pak jakoby virtuálně kreslí ten obrázek, ze kterého se pak počítají ty, ty binární textové data. Takže určitě kanva Canvas té je pojem, se kterým se setkáte v IT a akorát se to naplaťte z canva.com, což je služba taková grafika pro negrafiky, kterou i my rádi občas využíváme. A mezi učiteli je opravdu oblíbená. No pokud ještě kanvu neznáte, tak doporučuji vyzkoušet. Pavle, opět to bylo velice užitečné, vyčerpávající. Moc ti děkuji, loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači a samozřejmě i našimi diváky na YouTube. Také sloučím, mějte se krásně a buďte bezpečí. Naschledanou a ahoj. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO. Na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.